Ahoj lidi, všichni zdravím, vítejte u dalšího videa. Dneska se s váma chci povědět o tom, že se trh s nemovitostmi dá velmi hezky, zajímavým způsobem znova pěkně rozhýbat. Takže jdeme na to. OK, tak se pojďme podívat na to, jak rozhýbat trh s nemovitostmi. Přátelé, vy kteří pracujete s nemovitostmi a s klientama, kteří mají nemovitosti, tak určitě každý z vás má ve svém portfoliu někoho, kdo něco prodává. Máte mnoho kupců, kteří mají svoji nemovitost a rádi by ji prodali za cenu, která by se jim líbila, za cenu, která byla loni, jo? Nebo ještě v rámci toho, té kulminace, kterou ty nemovitosti tady nějakým způsobem měly. A úplně jako netlačí na to, že to musí být prodaný hned, dneska, zítra, do měsíce. Jo, mají relativně čas a žijou v tom domnění, v tom duchu, že jako nemovitosti vlastně jako rostou do nekonečna a že dřív nebo později za tu cenu, kterou oni chtějí, tak to někdo koupí. Jenomže ta realita je někde jinde. Nemovitosti už nerostou, nemovitosti už klesají. A je tady zajímavý prostor a jsou tady zajímavé strategie, které ovládám a za kterýma vám můžu hodně pomoct, jak rozhýbat trh s nemovitostmi. Takže jestli je tady někdo, kdo má klienty, kteří chtějí prodat, ale za ty ceny, které už to prodejný není, tak se pojďte potkat. Já vám ukážu konkrétní způsoby a strategie, jak přesně tohleto téma prošlápnout a udělat to tak, aby i člověk a klient, který by rád prodal svoji nemovitost za maximální ceny, tak jak i v dnešní době se to dá zvládnout. Ti z vás, kteří nejste realitní makléři, ale jste vlastníci a rádi byste svoji nemovitost prodali za maximální možnou cenu, tak vy se na mě taky obraťte, protože já vám ukážu, jak výnosy na těch nemovitostech vytáhnout ještě víc, než je to tam dneska. Vedou k tomu konkrétní strategie, které vám ukážu u sebe na schůzce, na konzultaci. Takže jestli máte chuť se na mě obrátit, tak někde tady kolem najdete na mě odkaz, tlačítko, telefon, domluvte si se mnou schůzku a můžeme se na vaše téma podívat v trošičku širších souvislostech. Mějte se hezky, ať se vám daří. Naschledanou.